Mladí lidé, kteří si chtěli o prázdninách zdokonalit své znalosti z angličtiny, využili možnosti zúčastnit se druhý týden v srpnu English Campu, který probíhal na základní škole Komenského. Každý den dopoledne probíhala výuka angličtiny zábavnou a netradiční formou, ve skupinách podle úrovně znalosti angličtiny. Skupiny vedli lektoři ze Spojených států amerických. Odpoledne pak bylo vyplněno zábavou, sportem, poznáváním jiné kultury. Ti, kteří si neváhali zopakovat angličtinu i o prázdninách a zúčastnili se English Campu, určitě nelitovali a také zjistili, že učit se anglicky může být i zábava. Doslova za pár korun si upevnili a rozšířili své jazykové znalosti i konverzační schopnosti. Pokud to bude možné, chtějí organizátoři z Církve bratrské uspořádat tuto akci ve spolupráci se svými přáteli z Kalifornie i v příštím roce.